Dobrý den. Místní sdružení Občanské demokratické strany v Kuřimi zve občany do klubu Kotelna na veřejnou besedu na téma, jak rozumně a bezpečně užívat léky. Již podle tématu beseda není určena jen pro příznivce Občanské demokratické strany, nýbrž pro všechny, protože jde o velmi zajímavé a pro lidský život důležité a úzce specifické téma, jak s léčivy a přípravky bezpečně pro své zdraví zacházet. Nevždy je totiž dobré naletět reklamně specifických farmaceutických společností. V úterý 19. ledna bude v Kotelně přítomen farmaceut a bývalý mluvčí ministerstva zdravotnictví a autor knihy Příběhů léků Tomáš Cikrt. Nejsou ovšem předem určeny témata, ty mohou během diskuze vyvstat, ale pro první jejich tzv. Nástřel je dán pod otázkami. Za prvé, jak správně léky užívat a jak správně s nimi zacházet. Za druhé, jak můžeme ovlivnit bezpečnost své farmakoterapie. Za třetí, na co bychom měli se ptát lékaře a lékárníka. Za čtvrté, jak tenká je hranice mezi lékem a jedem. Na besedu vás zve místní sdružení Občanské demokratické strany a její předseda magistr Petr Vodka.